Dobrý den všem posluchačům a posluchačkám. Naším hostem je dnes Ondřej Štefl, vizionář a zakladatel z CIO škol. Dobrý den, Ondřej. Hezký den vám i posluchačům. Ondřej Štefle, v čem jste se nejvíc mýlil? Tak těch omylů by se asi našla celá řada. Ale víte, asi ten největší je, že jsem dlouho věřil, že děti mají přirozenou schopnost se učit. No a že bychom měli vytvářet prostor, kde děti budou moct tuto svoji schopnost uplatnit. Taky jsem si myslel, že naší rolí je být jim jenom průvodcem na té cestě. Že je nemáme nezahlcovat je zbytečnýma informacema. A to už si teďka nemyslíte? No, nemyslím. Dítě je prostě prázdná nádoba. Tabula rása, jak říkával už Platon nebo John Locke, prostě nepopsaný list, který je potřeba popsat. To se nedá nic dělat. A to je úkolem učitelů. Žádný průvodcování, ale učení. <těk> děti se mají učit a od toho jsou tady učitelé, aby do nich dostali co nejvíc ze znalostí. A děti to možná nebudou chtít, ale to je jenom proto, že jsou líní a nemají disciplínu. Promiňte, ale není to, co říkáte v přímém rozporu s tím, co jste hlásal celá léta. A z čeho konec konců také těží z CIO školy? Možná, ale nezapomínejte, že naším hlavním motem je, že změna je trvalý stav. Prostě změna je trvalý stav. Takže když jsme zjistili, že je potřeba učit jinak, no tak budeme učit jinak. Jak? Povězte nám, jak budete odteď učit ve střího školách? No, základem je disciplína. Oni už v tom prusku věděli, proč je disciplína důležitá. Už Švejk říkával, jak je hrozná představa vojáka bez disciplíny. A já říkám, že ještě horší je žák bez disciplíny. <těk> žák smí promluvit pouze jeli tázán. Ve všech ostatních případech má sedět, mlčet a dělat si poznámky. Hodinu od přestávky odděluje alarm. O přestávce chodí žáci na chodbě ve dvou stupech podle instrukcí velitele přestávky. Kdo vybočí, má být kázeňsky potrestanej. Na problémový žáky máme nachystanej scioarest. Pak od září zavádíme uniformy. Je to moc dobrá věc. <kly> Pomáhá to pocitu sounáležitosti a navíc to stírá rozdíly. Uniformy budou nosit taky učitelé. Ty navíc od září rozdělíme podle hodností už žádný asistent pedagoga, ale Edu mistr. Už žádný třídní učitel, ale hezky třídní plukovník. Ať je ve škole jasno. Ondřej, překvapujete mě. A čemu se budou děti odteď ve o školách učit? Řádu a poslušnosti. Mladší musí poslouchat staršího. Žák salutuje učiteli. Odteď nebudeme mrhat čas na takové věci, jako jsou odolnost nebo zvídavost. Co to jako je? Víte, k čemu je dobrá zvídavost? Zvídaví děti bez znalostí akorát tak strkají hřebíky do zásuvek. Takže fyzika. A hlavně chemie. To se jim bude hodit, až zas přiletěj chemtrails. A biologie. Příroda je všude kolem nás. Víte, kolik lásky a dobra vyzařují třeba kruhoústí, A pak láska k národu. Z naší školy nevodejde žák, dokud nevymenuje na spaměť všechny lumírovce, ruchovce a májovce. Já myslím, že byste k nám měl taky dát sví děti dokud je čas. Ondřej, moc vám děkuji za rozhovor, ale obávám se, že čas pro náš rozhovor už právě vypršel. Raději se s vámi rozloučím. Naschledanou. No tak naschledanou, když myslíte. A vemte děti někdy k nám, dokud je čas. Slyšeli jste zcela fiktivní rozhovor, který se nikdy neudal. V nahrávce nehovoří osoby, které si myslíte. Je to dílo umělé inteligence, která z veřejně dostupných nahrávek na internetu naklonovala hlasy mluvčích a pak je pomocí hlasové syntézy namluvila a sestříhala do podoby rozhovoru během několika minut. Něco podobného dokáže i běžný žák páté třídy. Cílem této nahrávky je poukázat na možnosti a rizika, která přináší technologický pokrok. Co myslíte, měli bychom o tomto tématu s žáky hovořit? či jim dokonce ukazovat, jak lze lidské hlasy klonovat a je lidský hlas osobní údaj? Diskutovat můžete na stránkách ej.cz.